Jsou polo lidi? Jo, tam jsou. Super. Thank you.
do toho nech, ty vole. Já je nemám, já se koušu. Musíš pej prsty. Těma, teď já se je koušu, ty vole. Prsty, musíš prstama. Ne jakoby kouskama prstama, ale všema jako rukama do toho vyměpná. Tak to. To je můj problém, víš co, já jsem Týna včera spadla do studny a kde se to je suší. Ale jak je tu krásně, všude tady jsou makovičky. Takže opět dost. Dobré ráno.